Zdá, vím, kluci, teda znám od babičky všechny pohádky o trpaslících, ale že by byl někdy takhle pomlácený a couvolej, to jsem ještě neviděl. Správně, couvá je drak říční. Dobří, je to pravda. Jak vidíš, my couváme taky. Jak se vám to kluci stalo? Víš, Julinka, u baby Mágy, peče báječný štrůdl a vždycky nám jeden schová. No a my to nemohli vydržet a šli jsme za ní do hospody. A Mágy nás načapala a my museli sníst dračí polívku. Jinak by nás zaužila do kozího chlívku. A od té doby couváme. Herčí! Spíš bouráme. Podívej, já tu bouru. Já mám napučené koleno. A já bolavý palec. Mě bolí hlava. Zkrátka, Ondro, je to s náma zlý? Tak to musíme na tu vaší dračí nemoc něco vymyslet. Pravopocem, tady máš kompas. Zaměříš místo, kam chcete jít. Ta šipka musí být mezi těma čárama. A nemůžete to minout, jen si to zkuste. Tátku, kluci, co bejte? Víc doprava, trošku doleva. Zdravku, tu je to! Míno to! Míno to! Na tu babu! Se dojdu podívat. Zdravím, Mastermánku, ale co to? Vždyť jsi celý uplakanej. Hlavně mi neříkej, že v tom má prsty baba Mágy. Má. A ten její povedený bujon taky. Nedávno jsem se vyhříval na hladině jako kafr brekeke a v tom jsem ucítil štrůdl. Co tam peče Julinka, co tam u nich slouží. Já mlsná huba jsem se tam vypravil. A než mi Julinka stačila kousek zabalit, zbalil mě bujon a Mágy, že si s nima musím dát polívku. Já hlupák jsem snědl celý talíř želví. Teď se bojím potopit až na dno do našeho rybníčku. Hastrmanka si určitě myslí, že jsem na ní zapomněl. Ale snad nebude tak zlé. Mám nápad. Tady. Tohle. Tohle si dej do pusy. Tohle. Na nohy. Pořádně se nadechni, zakopej nohama a si dole na to šup. A na tu babu Mágy, tím loupežníkem, se dojdu podívat. Teď už tam nechod, Ondro. Podívej už je tma. Tamhle je studánka, kolem pěkný mech. Dobře se na to vyspí. Máš pravdu. Táta vždycky říká, ráno moudřejší večera. Tak teď ty už šup do rybníka a já se jdu na to vyspat. A pozdravuji Jastrmanku. Čuchám, čuchám, člověči. Bude večer. Toto? Co to tady běhá a cíčí? No těši, lidákové, co to tady vyvážíte? Vždyť vy máte, jo, ují. Správně, Ondro, ale to musíš s citem. Ne.
Pěkně hádal. Mágy, Bujo, Polívka. Hodí. To náš táta. Víš, Julinka nám se ke studánce nosí štrůdl a on už nemohl vydržet, takže si uděláme vycházku do hospody. A Mágy nám uvařila hodí polívku. To aby nás nebylo slyšet, jak pijáme v polesi. A od té doby jen syčíme. A každý z nás jsme jen legraci. A nikdo se nás nebojí. Regálkové, něco bych pro vás měl. Tady. Tady je píšťalka. V stolu pískal náš kuchař. Zápas proti Slivínku. Nandali jsme jim to cihla. Chce to si vidět? Ten vy máte. Koukání to sice není, ale uvidíte, že všichni lupové zle se utečou. Ale teď už mě nechte spát. Zítra já se jdu podívat na tu babu s tím loupežníkem. Tak díky, Ondro. Tady se nás pusují ulice. Aha.